Vítězství Jiřího Lečky v prvním kole kvalifikace Czech Open v Prostějově nad Matějem Vocelem bylo nakonec lehčí, než se čekalo, protože Matěj Vocel zápas skračoval. Jak jste viděl tento zápas, Jiří? Byl pro vás v něčem přínosný jako z hlediska nových zkušeností? Já myslím si, že určitě. Přece jenom se sběračema, s čárovýma rozhodčíma se nehraje každý den, tak bylo dobrý si to takhle na začátek vyzkoušet. Co říct tomu zápasu, no? Přece jenom Matěj asi necítil dobře, nebo nevím, nějak mi to nepřipadalo, když jsem ho viděl na rozehře, ale od začátku jsem cítil, že dělá dost chyb a nehráli jsme dlouhý výměny a potom teda asi za stavu 5-0 v prvním setu zavolal lékaře a poté zápas skračoval. No. Vám se ale do té doby nebývale dařilo, protože hru jste měl pod kontrolou. Co bylo do té doby takovým rozhodujícím prvkem té partie? Tak tím rozhodujícím prvkem do toho stavu 5-0 si myslím, že bylo to, že jsem dobře servíroval, Matějovi tam nepadaly první servizy a dělal více chyb. Je to vaše premiérové vítězství mezi muži, pokud se nemýlím, jaké z toho máte pocity? Tak samozřejmě pocity jsou dobrý, když by byly ještě o něco lepší, kdyby vyhrál bez skreče, ale přece jenom každý zápas dobrý a teď se mu budu připravovat na další zápas. Právě i kvůli tomu, že jste tento zápas získal ve finále díky soupeřově skreči, budete si na něho pamatovat i třeba další dobu? Je to možný, no. V čem byl ten zápas jiný než ten, který byl vaším premiérovým mezi muži a sehrál jste ho v Jablonci proti Nizozemci Waldheerovi, kromě toho tedy, že zde soupeř tu partii nakonec skrečoval? Tak ten zápas byl celkově jinak se odehrával, v Jablonci jsme hráli bez rozhodčích, bez sběračů, bez čárových rozhodčích a soupeř byl tam byl levák a myslím si, že tam to bylo mnohem vyrovnanější, prohrál jsem nakonec 6-4 ve třetím setu a byl to dobrý zápas, na rozdíl od tohohle zápasu, bohužel nedohráli jsme ho, ale to k tomu říct. Je to váš první mužský turnaj tady doma, protože jste hráčem tady svého klubu Agrofert Prostějov. Jak vám tady to prostředí vyhovuje? Tak prostředí mi vyhovuje asi co nejlépe, to se dá říct. Hraju tady, trénuju tady vlastně už skoro pořád a nemůžu si stěžovat. Vy jste ještě na začátku své tenisové kariéry. Jaké máte do této sezóny momentálně cíle? Tak do této sezóny momentálně cíle asi odehrát co nejlepší výsledky na stále juniorských, na juniorském okruhu a samozřejmě zkoušet takhle ještě mužský okruh, což určitě budou dobré zkušenosti do budoucna. A jaké zkušenosti vám dává tady v Prostějově trénování s takovými jmény, jako je například Jaroslav Navrátil? Tak samozřejmě ty jeho zkušenosti, ty se hodí samozřejmě co nejvíc a mě to zatím s panem Navrátilem vyhovuje, sedli jsme si jako lidi, takže byl bych rád, kdyby to takhle pokračovali dále. Jaký osobní cíl si kladete do tohoto klání, do tohoto turnaje? Do tohoto turnaje samozřejmě nějaké velké ambice si neurčuju, ale chtěl bych asi nahrát tady předvíst co nejlepší tenis a mít z toho sám jakoby dobrý pocit z toho tenisu. Jiří, děkuji za rozhovor, ať se vám daří.